jsem Karol neboli Dominik a dneska to nebude Minecraft, ale bude to CSko. Teďka vlastně jdeme hrát AVP, bylo prostě minihru AVP, snad se mi to bude dařit, můžete mi držet palce. Teď jsem se připojil, takže to nemám vůbec nahraný a můžete mi držet palce, no. Neumíš to, nehraj to. Ticho buď. OK. OK. Dobrý. My už jsme skoro všichni mrtví, a sakra. Sakra. Tak nic, no. OK, za chvíli se bude na další mapu. Něco zvolím, je mi jedno, co? Ty vole, dělá si prdel, to navkuje. Jo. Really? Tak, vypadne trefí. Ty vole. On tam navkuje. On tam prostě avkoval. Proč ne? Jinak lidi, já nevím, jestli se vám to taky stává, ale já nenávidím, že já se připojím do jednoho týmu a o chvíli později mě to připojí na jiný. To úplně nenávidím. To prdele. Jo. Nebudu jenom tady na tom AVPčku, budu jen na jiný minihry. Chceš už vyhrát si poker? Padni. Tvoje vypadni. Tak jo. Můžeš dát si video. Tvé teroristi vedou a sakra. Jo. Tak. Jdeme na další mapu. Jo. Jinak nemám normální CSku, mám CSK 1.6, protože CSku normálně se mě stávat nechtělo a já jdu do této, ježišmarja, to je tohle mapa. To je strašná, podle mě jo. Podle mě je tahle mapa strašná. Protože tady vás můžou odsnajpit odkudkoliv, což nenávidím. Ach jo, no říkám, odkudkoliv. OK? Tak si přejdeme na Capture the Flag. OK? Jinak nedívte se, když takhle někdy se vedou brokádu, protože pro mě je to prostě lepší pistol a prostě tak se nedívte. OK, tak nic. OK. OK. Sakra! Jo, klid. Okay. Sakra. Nemůžu umírat furt. No jo, to radši tuhle. OK. Kde je ten šmejt? Čínský. Ne! Já jsem tak levej. Okay. Tohle snad nebude poslední video z CSK, snad si někdy vzpamatuju a bude to lepší. Sakra, já jsem tak levej. Ne! Kruciš. Sakra. Kde? Tady je, vidím ho. Hej, co? To je šmejt. To je šmejt, sakra.
kde je ten týpek, co tady byl? Dobře, ty. Pojď. Pojďte. Běžte, hoši. Kryju tě. Ježišmarje, já jsem tak levej. Jsem fakt úplně hrozně levej. Jo, koukám, že má AKčku. Jo, a já mám zase brokádu. Ale já chci AKMko. AKMko. Dobrý. Ty kráso. Víte, co by se teď hodilo? Kde můžu nakupovat? Tady. Kde to je? 4? Ne. B. Cože? Ty kráso. Ten jak? Ty krásu, on má AKMko. Má AKMko. Já jdu zase na něj. Možná nebudu slyšet. Doufám, že vám nevadí. Cože, když jsem ho trefil, jak to? Sakra. Co? Hej, to není možný, tenhle borec. Teď nemohl o mě vědět. Co? Co? Jo, že on má tohle? To musel mít lepší zbraň. Dobrý, hilni se. Pojď, dobrý. Já nevím, jak to mám. Ty kráso. Tohle je celkem špatná mapa. Ale okej. Ty krása, já si chci dát majzla. Že tady ti borci jako jinak jedou. Já tam vidím. Vím, že tam je. Já to prostě vím. Moment. 5. Sakra, jenom mám 50 adrenalinu. Ach jo. Ok, pojď. Zkusím to. Odkud? Dobře ty. S tím se to nedá. Jejme. Ten je dobrý hrozně. Dobrý, konečně. Pak. Ty parazit. No je lepší.
si dáme třeba Detran. A takhle budu kombit. Tak. A Detran asi bude poslední. Vím, bude to krátký video, ale CSko není zase tak dobrý. Že očekávajte ne za chvíli, ale za krátkou dobu další video i z Minecraftu a tak. OK, jdeme. Hop. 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 Dobrý. Hop. Ne, sakra. OK, jdeme znova. Let's go. Hop, hop. Obskakovat už umím naštěstí. Ty krásu, já jsem se úplně zastavil. Hop, hop. Dobrý. Let's do this. Oh, nice. Haha, nepovedlo, kámo. Oh, nice. 3, 2 a 1. Oh, super. Ty kráso, se mi nikdy takhle nepovedlo. Hop, hop. Oh je. Jedu, makam. Prosím, počkej. Ne. Oh, ty kráso. OK. Tak prej nic. Hop, hop. Dobrý. Hop, hop, hop. Ach jo, tak ještě jednou. Nice. Hop. Tak, 3 a 2. No jo, mě nenapadlo takhle chodit. Nice. Hop. Jasně, proto. Hop, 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 hop. Ne, to bylo tak těsný. Sakra. OK. 3, 2, 1. Bude to? Ne, tak tady to nejde, no. Hop, dobrý. Tak. Bam. No jo, kámo, to se ti nepodařilo. Dobrý. Ne, sakra. Dobrý, pojď. Hop. Dobrý, to se zatím povedlo. Dobrý, jo. Proč se někdo jmenuje AK-47? Jsem jen tak nakouknul do toho chatu a všimnul jsem si, že se někdo jmenuje AK-47. By mě zajímalo, proč se pojmenoval po zbraní. Asi je to jeho oblíbená. No, to já vím. Nice. Tak. Přesně vedle. Hop. Dobrý. Ne, já jsem byl tak blízko. Dobře, blízko jsem zrovna nebyl. Já jsem byl tak daleko. Sakra, mě. OK, jdeme na další mapku. Snad se to povede trošku líp. Já rovnou tady zůstanu na spawnu. Protože za chvíli se to respawne. Best mapa, ani neznám. No, říkám restart. Nice, já jsem Tero. Zdar. To prčic. Hej, ale ti jak jsou? Ti jak jsou naspídovaní? Tě ani pomalu nedohoním. Ten jak je naspídovaný. To nemůže takhle, ne? Dobrý, skapal.
to by mě zajímalo, kdo to byl. Protože jako takovýhle lidi nenávidím. Kde jsou lidi? Kde jsou? Kde jsou ostatní? Co tady je? To je šmejd. Nevadí. OK, dělej, pojď sem. To je takovej parchant. On to přesně ví. Já ho nechám. Tady už ne. Oh! Yes! Mám tě. Nice. Wow. Ty schválně dostane se někdo do cíle. Co tady ty děláš? Dobrý, umřel, jsem rád. GG. Bohem. D? Ok, když ne tady, tak tady. Cože? Hej kámo, jdi někam. Ach jo, nenávidím tyhle typky. Zase. Kde jsou ostatní? Mě to začíná nudit. Mám ještě 2,5 minuty. No. Ježišmarja. Tak je tohle prostě. Kolik jich tady je? Jich tady je 10. A skoro nikdo se nedostane daleko. Jestli dostane, tak... Tak buď... Tohle je ten postižák. Hej, jestli víte, jak tohle taky dělá, tak mi to prostě napište do komentů. Protože já to fakt nevím. Já si vždycky myslím, že to jsou prostě nějaký cheatři. Nebo tak. Moment. Co děláš? No. Kámo, pojď sem. Já ho nechápu. Já tohle borce prostě nechápu. Kde seš? Tady seš. Jak se tam točí, na kolo točí. Žeš. Dobrý. Na pána. Tak. Mě to úplně zaznělo v uších. Takový cinknutí. Tak. Dobrý. Toho jsem ani nemusel. Zas tenhle. Na pána. Ale ještě 40 vteřin mi zbývá. A já to nepromarním. Ach jo. To kde je někdo? To tohle mám vyhraný. Ach jo, ještě 20 vteřin. Tak to už můžu nechat. Ty si běž. Já chci vidět, jak tenhle ten spadne. Já to prostě chci vidět. Spadne. Jo, spadnul. Já jsem věděl, že spadne. Skoro. Lol. Lol? Lol, ono se to nějak buglo. Já jsem přežil. Tak to je dobrý lol. Nice. Jo, koukám, že tady to je strašný. Ach jo, to musím odskočit. Ty krásu. Hop, dobrý.
Ach jo, tam je to těžký. Ach jo, nenávidím tohleto. Rabat, fuj, co to je? Jak nějaká nemoc. Ne, to je normální, aha. Tak jdeš. Takhle to dopadá, když to chcete vochcat. Dobrý. Mě napadlo, můžu tady to vochcat? Ne. Lol, ono to tam jde vochcat. Jak to? Tak to asi nedořešili. Lol. On to jde normálně vochcat. A jako tahle mapa je celkem strašná, protože se nikdo nedostane až do cíle. Když se někdo dostane daleko, tak ho ten terorista prostě nějak zabije nějakou pastí. Takže tohle je celkem blbá mapa. Hop, ty krása. Ok, hele, moje metoda. La. Lol, to mi neříkej. Ono mi to fakt vyšlo. Já jsem jaký borec. Ok, jdeme dál. Tenhle týpek mě to neukáže všechny pasti, co tady jsou. Ok. Co to? Aha. Ok. Ty kráso, jaká záchrana. Dobrý. Hop. Dobrý. Ne. Já jsem zapomněl, že tam musím vyskočit. Sakra. On tady je copyright. Fuj, copyright. Dostřílí. Který noob? Tamhle ten. Jo, tak já počkám. Hop, nice. Tak a tak. Wow. Hop. Tak. Dobrý. Ojí. Hop. Ty kráso. A taková lebochcávka na mapě. Wow. Hele, tady u tohoto už vím. To musím takhle potom bílem. Hop. Nice. Ty bláho. Zdar borče. To se ho bojím. Já ho chci vochcat, že on půjde sem. Ne. Zmáčkni to. OK. Ne, jdu do hajzlu. On si myslel, že mě vohčije. Ne, já jsem byl tak daleko. OK, a znám vohcávku. Really? Dobrý. OK, lol. Hop. Hop. To je
nejsem takovej kid, že používám cheaty. Já to akorát vždycky ohčuju. Ne, sakra! Jak to? To není fér. Nice. Hop. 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 A hop. A ne, fuj. A hop. A sleduj, jo, kámo. To když nechceš. Na pána. Ne, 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 ne. Ne, sakra. Jak to? Já jsem to nějak podělal. Kde je VIP vůbec? Je tady nějaký? Jo, je tady VIP. Jo, a to je ten, co má ten speed. No, tak to se nedivím. Dobrý. Ne! Halo? Aha, ok. Já tam prostě jen tak chilluju a najednou mě to zabije. Ok. Tak nic. Jsem to nestihl napsat. To musíš takhle a musíš takhle. Jo, tam jdeš. Jo, dobrý. Ují. Ne. Ne. Co to bylo? Ok, hele, já už bych to asi ukončil. To je do hry. Tak jo. Tak, já se s váma loučím a u dalšího videa čus!